Vítám všechny posluchače u dalšího vysílání Rádia Peloton, už 20. epizoda a tentokrát jsem si pozval mýho týmovýho kolegu Vaška Koláře. Vašek Kolář je 11-násobný mistr světa v bike trialu a s Vaškem jsme se bavili o závodění, o exhibicích, natáčeních videí a spousty dalšího, takže jestli Vaška znáte nebo sledujete na YouTube, tak určitě doporučuji tenhle rozhovor a my jdeme rovnou na něj. Vaše Kolář, Rádio Peloton, novopečený mistr České republiky v UCI trialu. Mega gratulace, teďka o víkendu se to jelo. Jo, je to tak, díky moc, kámo. A já tě přeruším teďka, protože bych ti chtěl taky moc pogratulovat. Ty jsi teďka díky. Vrátil z Crankworx a druhý místo ve Speed and Style je, řekl bych, že životní výsledek. A počkej. Dík. Ty pro mě máš šampáňo, protože jsme oba autem, nebo já teda, tak... si to pak můžeme odbouchnout. Takže gratulace velká, taky kámo. Tak bombice, tak to jsi první host, co mi přinesl dárek. díky moc. Každopádně tenhle díl je teda o tobě, to si lidi nepustili, tady moje povídání. Ale mě by zajímalo úplně jako první vlastně, takže ty jsi říkal, že to je UCI trial a pak je ještě bike trial. Čím se ty disciplíny liší, nebo jakoby první, v jaký disciplíně jsi teďka teda mistr České republiky z víkendu? Hele, jezdíme vlastně v UCI trialu i český pohár a tam se pak na konci roku jako vyhlásí vítěz českého poháru, ale tohle byl závod mistrovství republiky jako jeden a je to takový jako buď a nebo buď prostě vyhraješ mistra republiky nebo ne a dostaneš vlastně dres stejně tak, jak dostaneš v cross country nebo prostě co jsou pod Českým svazem cyklistiky sporty nebo pod UCI. A bike trial je vlastně federace jako taková sama o sobě, jako která se spíše jezdí víc v přírodě. Mm-hmm. A asi se mě úplně nechce rozebírat to, jaký jsou tam jako přesně rozdíly v pravidlech. K tomu se dostaneme. Mě by zajímalo, jak vypadalo to mistrovství České republiky teďka o víkendu. Jde se teda na 20 palcových kolech. Jo, je to rozdělený na 26 a na 20. A jelo se to vlastně na umělých překážkách v trial parku, takým obrovským, kde se jezdí i závody na motorkách. A je to u dálnici, jako ve Sklence, no, tady u Prahy. Ve Sklenci u Prahy. Mm-hmm. Takže to je někde venku prostě, v nějakém parku, jsou tam umělý překážky, to znamená, což tam jsou kameny uměl navozený, nebo tak, nějaký... No. Kameny, nějaký betony, trubky, gumy, nebo co tam, jo, takový všechno prostě, no. Takovýhle jako, věci, jo. No, a kolik je takhle sekcí třeba, takhle? Kolik tady, sekcí bylo, za... tady bylo 7 sekcí na 2 kola a vlastně ty máš čas na tu danou sekci vždycky 2 minuty a sbíráš tam vlastně plusový body, jako za projetí brankama. A počkej, tam 6 branek sekci, vždycky, takže... představuji prostě nějaký kameny za sebou, projetí brankama, jo, takže postupně máš nějaký branky v té sekci. Jasně, a ty, když ji projedeš, tak dostaneš bod. Ale pak to normálně funguje v trialu, si správně pamatuju, že když si odšlápneš, tak ti zase bod seberou, tak ono se ti to právě nepočítá pak ta branka, takže tam jo. Je 6 branek, maximum je 60 bodů, 0 je vlastně, když neprojedeš žádnou, nebo když si jako našlapeš mezi těma brankama. Nebo když se třeba dotkneš pedálem, takže musíš jít jako úplně čistě a všechno to prostě vyskočit po kolech. Dá se dostat do minusu? Do minusu se nedá dostat. No. A ještě jsi říkal, že to jsou 6 nebo 7 segmentů na 2 kola. Jo. To znamená, že tady jednou to projedeš 6 segmentů a pak ještě znova? Jo. Celý to jakoby projedeš jakoby všechny ty sekce jakoby jednou, okay. Pak si jdeš vyměnit kartu a jdeš do druhého kola a znova. Takže to trvá třeba 4 hodiny ten závod nebo 5 hodin. Takže takováhle vytrvalostní disciplína úplně. Docela jo, právě něco mezi vytrvalostní a zároveň výbušnou, protože jsou tam velký skoky a ty musíš jako během těch 2 minut vždycky v té sekci jako úplně spěchat a nabombit to tam, no. Okej. Kolik jsi měl ty odšlápnutí, kolik jsi měl bodů? Tyjo, šlápnutí nevím, ale jako těch plusových bodů jsem měl... Ty já ani nevím, 700 něco, no, jako by, že... A z plného počtu, kolik je plný počet? Kolik bylo úplně maximum, co můžeš získat? Myslím si, že 800, no. A když měl 700 něco? Když já nevím, já jsem si počítal, já jsem na matiku nikdy nebyl dobrý. Takže jsi byl první, a kdo byl druhý, teďka mi řekni. Druhý byl kámoš. Okay. A jak se jmenuje? No, tak... druhý byl zrovna tady Honza Schmidt, protože to bylo rozdělený. Okej, Honzu Schmidta znám. Honzu Schmidta znám, Zubař. A bylo to rozdělené na ty 26, no, takže vlastně ten, co vyhrál ty 26, tak ten jel, to je můj takovej tady teďka mladák, jako soupeř, který je hodně šikovnej, no. Ty jsi nejel 26, ty jsi jel 23. Ne, to se nedá jet obojí, no. Jo, takže to všechno nestíhá, jakoby, že by... No, to by co by nešlo stínout. Máš vůbec 26 trialovou, to jsem... Nemám právě, okay, no. Okay. Jezdím celý život na 20, zkoušel jsem si jeden závod na 26, nebo dva vlastně už za život.
No a Halus, jakože na konci toho vyhlášení, tak se mě ptal vlastně, kolikrát jsou mistr republiky jako dohromady za svůj život. No to jsem se tě právě taky chtěl zeptat, no. A já jsem právě jako tipnul 22 třeba, nebo něco takového. Ty to ani nevíš, jsi musel tipnout. No a on říkal právě 35, jako, a já jsem fakt jako... Cože, ty jsi 35 titulů mistr České republiky. Jo, ale to doufám, protože... že je sečtený nějaké mládežnické kategorie. Protože vlastně jakoby jsou dvě ty federace a tím pádem můžeš jako posledních pár let, já jsem dřív jezdil jenom ten bike trial, no a potom, jak jsem začal jezdit i ten UCI trial, který se tady rozběhl, to tady dřív jako úplně moc nefungovalo, tak se dali vlastně získat dva tituly mistrů republiky za jeden rok, vlastně v těch, takže tím pádem dohromady takhle to hodilo těch 35, no, což je úplně šílený. Já, jakoby, to je ušlý, no. Já už jsi asi fakt starý, tyjo, nebo já nevím. Jako... A počkej, takže máš, kolik máš titulů v bike trialu a kolik máš titulů v UCI trialu? Nevím, to nevím, prostě vůbec prej, nevíš. Tak, prej dohromady, jakoby takhle nějak, no já nevím, jako ono se to blbě se to počítá, já bych se musel podívat zpětně do výsledků a tak a hledat to, jako, ale už mě to splývá, víš, všechno, jako za ty roky. Ale letos jsou hrozně jako namotivovaný, já nevím, mě fakt okay, jako okay. Letos držu a posilka kolo, nějak jsem, protože jak byla doba covidová, tak jsem tak jako trošku polevil po těch letech a teď se cítím zase jako úplně v top formě, fakt mě to jako zase naplňuje, snažím se jezdit převážně hlavně na trialovém kole teďka, protože mega, sám mega. Víš, že musíš jako jezdit převážně na jednom, aby se jako v tom byl dobrý, takže tomu dávám teďka jako hodně velkou přednost. No. Okay. K tomu se určitě ještě dostaneme. Kolik vás takhle startovalo na mistrovství České republiky v cyklotriálu nebo v UCI triálu? Bylo tam 99 jezdců přesně, jako dohromady. Okay. A jaké... Ale je to samozřejmě rozdělené na kategorie, no. Jakože, takže i s dětskama, což jakoby je docela v pohodě, bych řekl, jako na to, že... Na to solidní, to mi přijde solidní číslo, no. Na mistrovství České republiky, což by měl být jako prestižnější závod, takže ani si myslím, že nám člověk nečeká jako úplnou masu lidí, jako prostě stovky a to. Jako ono... Hodně lidí jezdí jako i dost z Moravy, takže ono jako pak je vylákat na nějaký závod jako dál třeba, víš, že lidi jsou dneska zhýčkaní a nejedou třeba všude, takže třeba na prvním závodě v Brně bylo ještě více jako by lidí na českém poháru, ale jako 99 je v pohodě. No. A jak je to se základnou cyklotriálu v Čechách? Je to stejně jako třeba s bikrosem, že prostě je taková jako rozvojová disciplína pro mladý, že tam jako, já jsem si mu zadal rychle do Google prostě cyklotriál a vyskočila mě prostě spousta kroužků a spousta klubů. Jak je to třeba s tou jako základnou takhle tou mládežnickou? Myslím si, že jako k tomu bikrosu to jde dobře přirovnat, protože vlastně znám se s Lukášem Tamem a vím, že přes ten ústřední automotoklub, pod kterým ty kluby jsou vedený, tak jsme se hodněkrát bavili prostě, jak to dělá on a takhle. Takže je těch klubů prostě spoustu v různých městech a v každém tom klubu vždycky jezdí nějací určití jezdci a vlastně... Taky vedeš klub? Taky vedeš klub? Bohužel jo, no. Bohužel jo. A kolik máš jeřenců? Tak nějak zapletl, nejradši bych se to vzdal, protože samozřejmě... Být jako předseda toho klubu mě strašně jako nebrzdí, ale prostě to je věc, co bych mohl dělat v 50 letech a ne teď prostě, víš, takže je to pro mě takový, že to nedělám jako naplno vůbec a úplně mě to jako nenaplňuje momentálně. No. A kolik máte svěřenců v Blansku? Ono se to furt mění, jakože chvíli jezdí 20 lidí u nás, chvíli 25, pak zase třeba 10, víš, jakože různě. Ale spíše problém bych řekl to, že ty lidi tam fakt jako někteří chodí jak do kroužku a to je to, co mě právě strašně jako užírá a nebaví se jako někomu věnovat nebo takhle, když to jako vůbec nebere vážně, víš, když tam jenom odloží dítě. Já prostě mám rád jako lidi, kteří budou jezdit na ty závody a budou trénovat a budou se chtít zlepšovat a mít nějaký cíle, nějaký vzory a tak. A ne, že prostě hlavně, že prostě sportuje a nebo jako sportuje tak, jako že tam běhá, hraju na schovku a takhle, víš, místo, aby jezdil na koleno, takže... A to je těžký, to asi musí jako tak trošku možná i ten trenér, ne? Tak já hádám, že pro ty rodiče to je jakoby dost často velká výhoda, že prostě můžou to dítě takhle někam jakoby odezat do kroužku, kde se mu jako věnujou a nedej bože, to nějak sportujou. Já mi to možná trošku role toho trenéra, to jako nějak... No, ale tak tam právě je jako složitý to, že se tam nemá moc kdo jako těm dětskám věnovat, víš, že jako já na to nemám čas, já potřebuji trénovat sám sebe a pak mám daleko dalších jiných aktivit a jak říkám, tohle můžu dělat jednou, až nebude, až nebude. A jak starý tam jezdí děti teďka, nebo jaký je průměrný věk takhle kolem svěřenců? Jakoby mezi 10 až 15 lety, no, jakože. A odpadávají potom, nebo mě se dá třeba u toho bikrosu, pak prostě ty lidi odpadávají kolem těch jako
16, 17, 18, 19, teďka, že vlastně dlouhý rok, několik let, teďka nejlepší, že jo, bikrosař Dominik Topinka přešel, že jo, na dráhu, protože prostě v tom bikrosu tak nějak jakoby nebyla ta perspektiva, je to v tom trailu taky takový podobný, jako, nebo jak to tam cítíš? Většinou mě spíš ani nepřijde, že by někdo přešel na jiný jako sport, většinou spíš jako lidi skončí, že jdou úplně do práce nebo tak, ale zase jsou, je spousta nadšenců, který i když by třeba nejezdili na závody, tak jezdili si prostě pro radost, no, jako a tak nějak tím žijou, jako. Mně se jako líbí na tom trialu, že můžeš jezdit úplně všude, jakože je vlastně jedno, jestli jezdíš v lese, na streetu, nebo prostě můžeš vlastně si vzít kolo a jezdit kdekoliv, nepotřebuješ na to žádnou dráhu nebo tak, maximálně nějakou, jakože i třeba na zítce se prostě jedna hloupá zítka někde a ty si na tom jako vyřádíš, víš, že to je jako v pohodě, samozřejmě jako takhle pro nějaký nadšence. No to já chápu, to je jako velký plus oproti tomu třeba, co dělám já, že prostě už tomu potřeš nějakou tu trhať a ta se musí takhle nějak připravit, nebo někde musí být, no, prostě jako je to komplikaci tady, u toho si veme školu a jdeš ven. No každopádně, v kolika letech jsi začal jezdit ty? Já jsem začal v 6, no. V 6. No. A jak vypadaly ty první tréninky? Takže to bylo, jak to začalo vlastně, takže tě prostě rodiče šoupili do nějakého takového kroužku a ty jsi tam začal chodit takhle na tréninky, právě, nebo jak to vypadalo? Právě, že bylo to o těch rodičích, no, hodně tehdy, víš, že jako nikdy to nebylo tak, že by tam dali dítě a odešli pryč třeba. Hmm. Jakože vždycky tam byl s každým jezdcem jako rodič, který si to svoje dítě prostě trénoval, stejně tak, jak teďka trénoval mě. Byl tam samozřejmě trenér tehdy, ale taky jako by si většinou trénoval vlastně jako svoje kluky a když, tak vlastně ti poradil jenom jako co třeba máš trénovat a tak a pak už zase šel bokem a zkoušel si to s tím taťkem, víš, nebo takhle, nebo prostě hlavně jsme trénovali furt mimo tréninky a potom v určitém věku jsem měl kámoše, s kterým jsem chodil furt jezdit, že jsem došel ze školy, vzal jsem si kolo a vrátil jsem se večer a bylo vlastně takhle v tom mladém věku jako aj jedno, co přesně jako trénuješ, ale hlavně, že na tom kole každý den stojíš, jo, a zžíváš se s ním. Jasný. A to bylo právě super, no, že a pak na tréninkách zase trénoval se jako seriózně, ale takhle ses prostě vozil a i prostě na trialovém kole ve skateparku, že jo, a jasný. A grindoval jsem už tam a celou vlastně si pamatuju, jak jsem dostal nový kolo tehdy potom za mistra světa a zgrindoval jsem celou tu zadní stavbu, jakoby, víš, že já jsem vůbec třeba nevěděl, jako když jsem byl malej, že to tím jako odírám prostě tu hliníkovou trubku a pak jsem došel domů a se na to dívám, aha, no, tak to bylo takový blbý, ale tak prostě těch zážitků, to je prostě, jezdím fakt dlouho hrozně už. No, a kolik takhle, jakoby, těch seriózních tréninků takhle bylo úplně za začátku, nebo jakoby, kolik si tomu vlastně dával takhle času úplně za začátku? Asi jako furt prostě jsem na tom stál. Každý den jste chodili prostě na trénink do haly někam nebo... Ne, jako ven do lesa právě nad svým barákem, tam mám takový místo, to je taky pro mě jako místo, kde jsem... Mě by strašně zajímalo, kdyby se to dalo jako nějak spočítat, kolikrát tam třeba člověk byl nebo kolik hodin, víš, jako že na tom místě a takhle. My jsme měli právě výhodu v Blansku, že tam byly dvě místa jako docela dost velký, jako kde byly kameny podél potoka. A dá se tam právě trénovat, plus máme trial park jako od města za baseballovým hřištěm, takový obrovský plac, prostě plný překážek, takže to je taky jako super, že tam docela je tam i ten sport poměrně známý, protože tam bylo i xkrát mistrovství světa, takže tam v Lansku ten bike trial jakoby docela žije. No. Ok, takže od 6 to prostě drtíš každý den. Na jakém kole jsi začínal? Jaký bylo úplně první kolo, na kterém jsi jako začal dělat trial? No, byl to normální horák, nebo jakoby jsi měl nějaký aspoň trochu jako trialový kolo? Bylo to jako trialový kolo, jako taky upravený, jako BMXko s brzdama, samozřejmě jako lankovejma, ani Včka to nebyly, ještě to byly takový jako prostě... Co to bylo? Nevím, takový brzdy... Špalek, ale když špalky a do čeho tlačil, do pneumatiky, jo? Nebo no, jako do rávku samozřejmě, do rávku. Ale dávali se tam ještě zavařovačky, jakoby gumy, které roztahovaly od sebe ty brzdy, tak aby to jako nebylo, aby to nebrzdilo furt. Mazali jsme to asfaltem, vlastně ty rávky, nebo pak jsem přišel na to jednou, že smůla ze stromů, jakoby, že tím by se to taky dalo, aby to trošku brzdilo. Aby to bylo kousavější. Jako. Jo. Jenomže pak zase jako, ještě jak jsem byl malej, tak jsem tam třeba dal ten asfalt jako prostě na jedno místo úplně vrstvu, že jsem si říkal, že to teď to bude brzdit úplně skvěle a ono to vlastně neprojelo ani víš, jako tím kolem vrst. Jasný, a tak, takže to ono, takže... Jsem měl první kolo takovýhle, který vážil asi 16 kilo a na tom jsem se učil nějaký základy. Pak jsem dostal další kolo, třeba po dvou letech, jako nějaký, který neměl 16 kilo, ale mělo třeba 15 a taky to bylo úplně hrozný, ale jako už to bylo o trošku lepší. Pak jsem dostal Heavy Tools, se to jmenovalo, další kolo, to aj možná znáš jako tu značku. A to už bylo jako takový trialovější, ale taky to bylo úplně šílený a na to jsem měl dlouho, jako to jsem měl aspoň 3-4 roky, no a pak jsem
vlastně vyhrál, no pak jsem dostal jako kolo od toho ústředního automotoklubu, jako Monty, konečně jako úplně nový, už tam byla přední kotoučová brzda prostě a fakt jako prostě nový model, co měli všichni editáci a takhle a tím mě to strašně posunulo, jeli jsme na mistrovství světa, já jsem byl asi 8. celkově tím, že jsme naletěli do Japonska, no a další rok už jsem to jako nějak pohlídal, že jsem do toho Japonska letěl. A první závod jsem dokonce vyhrál, což jsem vůbec nečekali v roce 2001 a byl jsem mistr světa, no vlastně jakoby poprvé, poprvé to a tím pádem, když jsi vyhrál mistra světa, tak automaticky od té značky jsi dostal další rok jako nový model, nový kolo, takže já jsem tím pádem vždycky, jak jsem byl rok co rok mistr světa, tak jsem vlastně vždycky dostával pak nový kolo. Novýho Montyho. Jo, takže to bylo právě super, no. A když jsi se tak jako rozhodnul, že budeš dělat prostě sport naplno, bylo to už prostě tak někdy brzo jako v 18, nebo jak dlouho chodil jsi do školy, jak dlouho jsi vydržel chodit do školy? No, do maturity, no, do maturity. Jako po maturitě už jsem pak jako jenom začal jezdit, že mě jako rodiče v tom podporovali, takže jako jsem si říkal, že do toho jako šlápnu. A tam jsem si pak nějak jako uvědomil, ještě jsem tam měl také jako rok, když jsem byl jaký marnější, ale potom jsem si jako uvědomil, co vlastně jako chci a že můj sen je prostě vyhrát jednou tu elitu. Tak jsem pak začal makat jako víc a víc a víc, pak prostě jsme to začali řešit jako úplně jako profesionálněji, že jako jsme našli trenéra, který vyloženě mě jako by napsal tréninkový plán jako skrz posilovnu, skrz kolo a takhle, nebo skrz kolo ne, to jsem jako by věděl, jak trénovat. Já jsem si jako vždycky říkal, jako že bych nepotřeboval mít žádného trenéra, ale pak s postupem věku jako jsem začal zjišťovat, že je to super, že tě to vlastně jako víc motivuje, že i na tom kole dneska vidím, že mě by nikdy nenapadlo, že bys potřeboval trenéra na kolo, když víš, že víš, co máš jako jezdit, jenomže proto... No, jako konzultaci, já si umím představit, se tě třeba nechce, jako by už ten výskok třeba dělat, že jsi tak jako unavený a on ti řekne, pojď, dělej, teď to ještě uděláš pětkrát, tak jako skrz tohle spíš, no, skrz takový to, aby ses jako víc donutil a takhle, tak to si myslím, že je rozumný, no. Okay. Takže si žádný jiný zaměstnání nezvažoval, jo? Prostě po maturitě rovnou hustě. Aha, no tak to je dobrý. Tak to na plno kolo, no. Jasný, jasný. Jsi drsný. Na tvých webových stránek si 11-násobný mistr světa, což je taky neskutečný, teda nikoho takovýho neznám. Ale ještě bych se teda vrátil k tomu z začátku. Vysvětli mi ty jednotlivý rozdíly mezi těma jednotlivýma federacema, mezi UCI a bike trialemi. Já vím, že už jsem asi někdy vysvětloval, jsem to samozřejmě zase zapomněl. Jasně. V čem se vlastně liší, čem se liší tratě? Tak v tom UCI trialu bylo vždycky jakoby třeba 6 sekcí na 2 kola, mistrovství se zase většinou jezdilo třeba na 3 kola dokonce a je tam semifinále a potom finále. No a já jsem jakoby od malička jezdil vždycky ten bike trial, který byl v té přírodě, ale samozřejmě tam byly taky třeba nějaký umělý sekce a takhle. A rozdíly mezi tím jsou, že ono se to i jako změnilo ty pravidla, teďka jak se jezdí na ty plusové body, to je celkem třeba 4 roky stará změna. Dřív to taky jakoby bylo, že... Ono je to taky prostě složitý, ty pravidla v tom člověk, když si to jako nezažije, tak ono se to jako blbě a i vysvětluje. Ale teda, jestli to správně rozumím, tak je to prostě jedno je to na umělých překážkách a druhý je to v přírodě. Jako v úvozovkách, jo, no, ale jako potom vlastně ty skoky, na, že ty můžeš jakoby tam využívat i pedály, jako se dotknout pedálem nebo lyžinou třeba v té přírodě a je to taky víc jako horolezení, kolikrát mě to baví, že to je strašně technický a tím, jak člověk jezdí celý život, tak si jako vymýšlí v té přírodě, jako kde by ho to mohlo zachytit, víš, a tak a prostě pak se třeba vyšplháš úplně na nějakou obrovskou skálu, na, že si v tom najdeš prostě různý výstupky. Úplně bych to přirovnal, jak jsem viděl teďka právě na olympiádě to lezení, jakože když jsem sledoval Adama Ondru, takže se mi to právě líbilo, že dost lidí říkali, že to je podobný trošku jako tomu triálu, protože ty si to taky nemůžeš vyzkoušet dopředu, tu trať. A jenom si jako to promyslet, jak to pojedeš a pak to vlastně v tom závodě jedeš teprve jako poprvé. A oni tam měli taky vlastně, že tam přišli, podívali se na tu trať, promysleli si to a pak vlastně to poprvé. Víš, že v tom mě to jako strašně baví. Když to v tom UCI triálu jsou tam taky dost technické věci, ale je to spíš víc o té výbušnosti, kde jsou velký skoky a většinou mě nepřijde jako kolikrát, že bys tam musel nad něčím až tolik jako špekulovat nebo přemýšlet, že to je prostě, že buď to skočíš nebo neskočíš, víš, ale jako hraje tam roli spousta věcí dalších jako a zkušeností a takhle. Já třeba vidím, že když mám nějaký těžký výskok, tak já třeba spěchám, protože pro mě jsou třeba, nevím, něco je pro mě lehčího, takže já spěchám, abych prostě tam přijel, mohl jsem si odpočnout před tím velkým výskokem, tam do toho dám všechno, pak zase spěchám, víš, že za ty roky prostě těch závodů člověk má nějaké ty zkušenosti. No. Jasný. Teďka mě zajímalo, proč jsou ty federace dvě? Oni se nějak, nebo to jsou, protože jsou to odlišní disciplíny prostě, tak jsou, nebo to bylo nějak, že se jako vysnažili? Jako dřív prostě, já jsem o tom slyšel spousty věcí, ale
dřív právě jako jezdili všichni ten bike trial, a potom různě začali lidi přecházet do toho UCI trialu, že to si to vlastně vzalo pod sebe toho UCI. Ne, tak to mi přijde jako prestižnější prostě určitě, z nějakých důvodů, no, jasně, jasně, no. Protože prostě UCI má člověk uložený, že duhový dres. Jo, jo, určitě a to, je to prestižnější, no. Ale právě, ale nechápu, proč to nebylo, jakoby nějak, no, jestli že... jakoby nějak bojkotují prostě ten bike trial UCI a drží si takhle vlastní, vlastní seriál, vlastní, nebo jako co tam je za příběh zatím. Dřív prostě všichni jezdili na ten bike trial a potom postupně začali přecházet do toho UCI tím, že to začalo být jakoby prestižnější tím, že to je jako pod UCI, můžeš vyhrát duhový dres, víš, a takhle. No. Tak začali lidi přecházet tam, ale stejně si myslím pořád, jakoby, že ten trial je tam pod UCI stejně jako strašně malej sport, víš, jakože proti prostě velkým jako jezdu a tak. Takže v tom bohužel jako nikdy peníze nějaký extra nebudou a je to i jako důvod toho, si myslím, že vlastně ty značky těch kol jsou prostě vlastně z garážovky, jako tam to vyrábí prostě španělská firma, tam tohle, tam čínská, tam prostě víš, a ty komponenty, jediný, co se třeba na to dají použít, tak jsou brzdy houb a takovýhle, ale vlastně si všichni dělají ty komponenty svoje a kdyby do toho třeba nějaký větší firmy jako šly, ale jim se to samozřejmě nevyplatí, protože by to nedělá zase jakoby to, taková masovka lidí, tak by v tom teprve mohly být nějaký peníze, protože by si měl vlastně jako týmy. Prostě, nevím, Team Specialized, jasný, Team jasný. GT, Team... Jasný, tomu rozumím, tak to je stejně v tom Bicrossu, tam jsou taky ty výrobci těch kol, jako dost takovýhle jenom garážovky se mi zdá, nebo většinou jsou nějaký značky, který jakoby, vůbec neznám. Ale to zase není nic proti ničemu, no, to prostě dělá to taková trošku jiná sorta lidí, která prostě nemusí se přímo jakoby stotožňovat s těma jakoby standardníma velkýma firmama cyklistiky a mají vlastní značky, takže to mi přijde jako celkem v pohodě. Každopádně ty seš teda 11. mistr světa v bike trialu. Bike trialu. Cyklotrialu v UCI. V UCI trialu ne, ale plánuješ tam byl to? Nejlepší, to by byl jako sen, ale nejlepší výsledek jsem měl jako 4. místo na mistrovství světa v Jižní Africe, no, což bylo jako velký, to bylo prostě super, bylo to v elitě právě a v juniorech jsem právě úplně to promeškal, protože já jsem to dřív jako nejezdil, my jsme o tom ani nevěděli, protože to nikdo nejezdil z Česka, jako by moc, víš. A potom, když jsem jako poprvé jel sám z Česka tady do Itálie na MS, tak já jsem vůbec neznal ani ty pravidla právě. Jako víš, oni tam jsou jako drobnosti, nemůžeš dát před nikoho nad pásku, bylo tam víc času na sekci a tak dále. Já jsem byl prostě, neměl jsem to zažitý. No ale přijel jsem na mistrovství Evropy vlastně tehdy do Německa a hned jsem prostě vyhrál tu kvaldu jako v juniorech úplně jako s přehledem. A ve finále jsem byl pak druhý, no, takže jsem byl druhý na mistrovství Evropy v juniorech a to jsem byl jako prvoročák, ještě pak jsem tam mohl být další dva roky, jako. No, jenomže potom jsem přijel na MS, jel jsem podle mě prostě úplně hrozně, jako. V semifinále jsem byl druhý, ale ve finále jsem prostě byl čtvrtý a to jsem právě vůbec nebyl spokojený s tím, jak jsem jel, jako. To bylo fakt jako špatný z mé strany, protože jsem věděl, že mám úplně v pohodě na to být první nebo druhý, jako. Okay. Ale říkal jsem si, dobrý, pojedu další rok a tam prostě to... To, vyčistíš prostě. Vyčistím, přesně. Ale jako, my jsme, tam byl jako se svým soupeřem, prostě Abel Mustyle, s kterým jsem soupeřil od začátku, ten teďka vyrábí právě značku jakoby kol trialových. Okay. A s ním jsem soupeřil a to byl můj tam tehdy jako, tam bylo jako hodně jezdců, třeba nevím, 40-50 v té kategorii, ale my jsme byli dva úplně jinde a já jsem viděl, že on je jediný můj jako soupeř pak ten rok na to, jenomže já jsem se jako, jsem přijel z nějakých závodů. Sedl jsem na motorku s kámošem a on mě jako vyboural, takže jsem prostě měl pod kolenem rozseklou nohu tak, že já jsem nemohl vůbec 3 týdny zvohnout koleno a nic a já jsem tehdy pak na tom se nejel. No a potom tam byly nějaký různý další roky klacky pod nohy a takovýhle zase tady od českých lidí. A byl jsem z toho takový jako zklamaný a nějak mě to nevadilo, protože tak jsem si prostě říkal, tak tam jako nepojedu a jezdil jsem ten bike trial naplno a tam jsem si dal cíl, že chci být mistr světa v elitě, ale samozřejmě, že mě to zpětně mrzí úplně, že jsem jako nejezdil. A budeš to jezdit teďka ještě nebo? Jezdím to jako by, jasně, jedu, letos bude mistrství světa v Abu Dhabi, na to se mega těším, společně zase s Freestyle BMX, tak jak to bylo v Číně tehdy, takže to bude jako dobrý, na to se chci hodně připravit. Jedou tam vlastně i národy, kde jedou, protože jak vlastně se jedou 26, 20 a tak jako a junioři, takže a holka, takže vlastně 5 jezdců pojede národy z českého jako týmu. Okay. Já pojedu jakože za Elite 20. A myslím si, že jako letos tam máme právě docela dobrý obsazení, jakože všech 5 jezdců a všichni jsou docela poměrně jako šikovní, že by to mohlo být docela zajímavý, jako vůbec nemůže člověk říct dopředu, ale uvidíme, no. Třeba by tam
něco mohlo zajímavého klapnout, ale jako to vůbec tak to se nedá jako předbíhat. No. Každopádně mě by zajímalo, jak se to teda připravuješ, když teda říkáš, že jakoby to UCI trial, že takový víc o té výbušnosti a ty jsi vlastně přišel si z toho bike trialu, který je prostě víc o té technice, a tak by mě zajímalo, jak se chystáš teda takovýhle na závod mistrovství světa. Právě to, co mě čeká jakoby teďka brzo, tak bude mistrovství světa v tom bike trialu. A teďka dva roky nebylo skrz covid, takže jsem na to zvědavý, protože 2019 jsem naposled vyhrál, ale teďka prostě tam bude spousta už těch mladých a jako ono fakt během těch dvou let se to zase prostě furt se to jako všechno mění a ti Španěli jsou mršky hrozně dobří a to ano. A takže a člověk stárne mezi tím. Ale jako já se fakt cítím teď úplně suprově, jak držu jakoby hodně a jsou namotivovaný, tak prostě se cítím fakt jako teď v dobré formě. Tak jsem na to sám zvědavý, jak to půjde na tom MS a samozřejmě kdyby prostě se tam podařilo nějaký výsledek jako zase urvat, tak by to bylo boží, no. Sakra. A jaký vypadá tvůj takový jako typický tréninkový týden? Typický tréninkový týden? Kolik máš posilovně, nebo kolik si, nebo jakoby, dobře, jak teďka hádám, že máš jako show teďka, že máš jako je to právě strašně ale složitý. Tak třeba přes zimu, kolikrát si chodil do posilovny? Chodil jsem čtyřikrát týdně, jsem se snažil. Týdně. No, a na co se zaměřuješ takhle v posilovně? A i na kolo, jakoby jsem no, zkoušel jsem jako, nebo prostě, já jsem tam vždycky přes dvě hodiny aspoň, nebo teďka jako míň, ale zaměřoval jsem se prostě na tu výbušnost, no, na to, abych jako prostě na dřepy, jenomže zase mám už špatnou kyčel a všechno se to prostě jako tak, já prostě jako trénuju a makám tak, jak mě to povoluje vlastně moje tělo, jako. To je správný asi. Ano, a jako není to dobrý už právě, no, jako, ale to třeba spousta lidí vůbec neví a jim to jedno, to stejně jako každý bere jako výmluvu, vždycky víš, při závodech nebo tak, ale já prostě nedám třeba nohu jako pravou, nemůžu prostě dát vůbec jako vysoko, víš, že nemám žádný rozsah pohybu na tu pravou stranu, kvůli té kyčli a takhle. No z toho mě zas někdy, víš, aj bolí do zad, jako, že v zádech, ale nevím, no, jako čím víc jako cvičím a jezdím, tak je to právě, tak to třeba aj jako, nebo na kole mě to třeba nebolí tolik, jak z té posilky, no, ale zase vím, že bez té posilky se nebudu tolik zlepšovat, víš, na tom kole, takže prostě bohužel to, ale teďka tím, že byly každou sobotu závody, tak už to zase nešlo jako ten trénink plánovat tak, že bych chodil třikrát týdně do posilovny, protože bych na ten závod byl unavený, takže jsem vždycky věděl, že ve středu prostě můžu jít poslední den jako cvičit. Tak jsem chodil třeba na kruháč teďka párkrát, nebo prostě do té posilky a během toho prostě chodím běhat občas dopoledne a i schody třeba právě na různý, jako skáču s nožmo, pak po jedné noze, pak sprinty do schodů a takhle. To vždycky teda je mě úplně jako kolikrát. Už jsem se tam i extrémně jednou ptal v rozhodu, že jsem se poblil, tak teďka už jsem se jako to, jednou jsem se tam fakt poblil jako z těch schodů, protože jsem byl úplně jako... Tak to dobře. To značí dobrý trénink. Jo, jo. S tím ti někdo pomáhá s tréninkem, nebo to si děláš sám? Hele, jako znám spousty cviků, prostě, který mám dělat a tak nějak si to teďka dělám momentálně sám, jako by celý svůj tréninkový plán. A hlavně ale skrz i čas a energii, jak jsme se bavili, já teďka jsem měl mraky exhibits a furt ještě mám, já jsem za to jako vděčný, protože to jsou pro mě, zaprvé mě to i docela baví, za druhé prostě z toho žiju, přesně tak. Pak jsem dělal furt nějaké různé individuální výuky a takhle, to jsem musel teďka jako docela dost omezit a stopnout, protože fakt už na to jako nemám vůbec jako už i tak spadám ze všeho jasný. Na hubu a prostě chci fakt trénovat, takže je to složitý. Takže to zase třeba až na podzim víc rozjedu, ale ty exibice, no, jako je to fajn, super, ale málo kdo si třeba uvědomuje, i lidi, co jezdí exibice, že skrz ten YouTube to má dneska člověk, takže když někam dojede, tak ho tam většinou ty děcka znají. Takže pak ty tam jako člověk tam udělá pak podpisovku a teď je tam třeba hodinu a půl. On je to hezký, superový, ale když na tebe mluví 6 lidí najednou a prostě tohle, tak ono to taky jako strašně psychicky unavuje. A já do toho furt jenom kramařím ty překážky, nakládám auto, vykládám auto, nakládám, vykládám, ale furt nonstop, jako to je asi přijdu jak stěhovák teďka, no, jasně. No. Takže z toho taky nejsou úplně nadšený, jako protože to já už to fakt nedávám a dneska zase, jako teďka, že jo, dojedu, nevím, třeba v jednu ráno dom, že jo, z Prahy. To stínej dřív, jak je pustím dřív. No, nevím, a prostě zase musím vyložit auto celý, který mám teda úplně narvaný, jako teďka věcma, protože budu zase pořádat závody, tak tam jsou to. A musím to zase naložit překážkama, protože zase ráno mám už hned exhibici, takže to ono. Jsi busy, ale to je krásný, zase na druhou stranu, no. Je to dobrý, jako je to, asi, jako já jsem za to vděčný, ale říkám, no, není to prostě pro mě jednoduchý teďka, no. Chápu. Ale lidi si myslí, jako, že nic nedělám, že jenom si jezdíš na kole, víš, jakože klasicky, takže. Nebo jako ne, ale tak to je ta... myslej, no, tak.
Těžko říct. Že to je jako klasická, nevím, klasická hláška, víš, jako že vždycky, jo, tak ty si jenom jezdíš na kole, no, tak to bych já taky nevím, tak chtěl mít, víš, jako, nevím, to říct, ale kolikrát si říkáš, jak to znáš, že bys možná šel radši za kasu do Kauflandu, než jako, než se dřel. Při všem, jako... ve všech disciplínách profesí, no, lidi občas říkají, já půjdu prodávat rohlíky, a ty, co prodávají rohlíky, tak se říkají, já půjdu dělat jiný rohlíky, nebo nevím, no, prostě whatever. Každopádně mě by ještě zajímalo, jak jsi mluvil o těch zraněních, co jsou tak jako nejčastější trialové zranění, čeho se jako lidi bojí. Tam jsou asi jako nějaký pády, ale ve finále nepadáš takový vejšky, co odchází na tom těle tak jako nejvíc? Hele, kolena docela, jako bych řekl, že hodně lidí má problémy, jako že chodí na operace s kolenama. Pak, a proč to, nebo jakoby z toho jako pružení, nebo že já nevím, jako no možná i jako, že se to i tak opotřebuje, no já, jako i z té posilovny s tím kolem, jako já nevím, já jsem třeba dost... Mně přijde, že jednu chvíli jsem dělal, jak jsem si pořídil street trialový kolo, tak jsem, jak jsem točil nějaký edity, tak jsem skákal z různých velkých výšek, třeba i kolem jako 4 metrů a takhle, a ty, to jsou fakt jako rány na tu placku a vlastně v nulové rychlosti, že mně přijde, jak BMXaři prostě skáčou z obrovských výšek, tak ta rychlost tomu asi musí jako pomoct, ale ty prostě takhle jako, že jo, dopadneš prostě a nemáš tam tu rychlost, takže to jako všechno tlumíš vlastně tím tělem a těma kloubama. Takže a kolenama, takže prostě mi přijde, že nevím, no, jestli z těch odrazů. Ok, ty klouby prostě trpí. Ty klouby trpí, no. Ok. Ale urazí, no, já jsem měl třeba zlomenou ruku dvakrát, jednou zápěstí o hodinky, že jsem jako ve Španělsku. Cože? Prostě tam byl takový rádius velký. A já jako byl jsem nahoře a neměl jsem se tam jak otočit prostě. Tak jsem si řekl, že se naskočím a doskočím jako z vejšky docela dost velké jako do toho rádiusu jako do fejky. Okay. Jenomže jsem to jako nestihl odšlapat, takže klasicky kolo vylítlo a já jsem práskl prostě... Na trialovce ještě ke všemu. Při závodech, no, jakože... Teď máš no, tam převod, to je jasný, že to nebo jakoby ta odšlapat fekičko na trialovce musí no, ještě těžší jak na třeba na horáči nebo na jako jo, no, tak ono hlavně i, jako by, jo, bylo to ne, prostě blbost, ale nebyla, jako ono, ne, já chápu, jsem uměl takový jako musí, věci právě. Musí, ne, samozřejmě. A jste celkově vždycky jako liším v závodech různýma těma věcma, že jsem vždycky mě bavilo i trošku ty freestyleové prvky a takhle jako malinký prostě, nebo tričky jako při závody, a i blbý crankflipy a takhle dělat, víš, že jako jsem si vždycky tím našel i takhle ve světě, jako že prostě mě za to lidi měli rádi, jakoby, víš. A furt má, já to mě baví právě, no, no, no. Jako zpestření, to no a tak teda se vrátím k tomu, no tak jsem práskl vlastně takhle jako do země, že jo, jak jsem tohle. A to bylo poprvé v životě, co jsem jako nedojel závod, jako ve finále, ale byl jsem třetí nakonec, protože už pak byly jenom jako dvě sekce do konce a já jsem jako si tím pádem jako nejel, ale měl jsem jako to dobře rozjetý, takže to ještě klaplo jako na třetí místo. Ale to ono, ale pak doktorovi na tom závodě, že on, ne, to není zlomený, jako ve Španělsku, když to je v pohodě, když si můžeš hejbat, jenomže potom jsem šel na hotel, teď já jsem tam byl sám z Česka, takže jsem si nevěděl, jak si zbalit kolo, protože v tom úplně začalo jako impulzovat, prostě bolelo to, jak okay, svina. Okay. A tak mě pak tam někdo pomáhal prostě se zbalit a pak jsem vzal taxíka na letiště, jenomže jsem měl tašku, kolo a batoh, že jo, a nějak jsem letěl a pak jsem šel až tady v motole jako na rentgen a bylo to zlomený, no, takže to... Co tě zlomilo, jako? Nevím, asi ty hodinky. Ale jako, no. Jako kůstku, jako? Já už se nepamatuju, jak se to jmenovala ta kůstka, ale byla to... Malá v zápěstí prostě nějaká. No, nějaká to... Okay. Nevím, já už se nepamatuju. Ty krásu, že hodinky, takže už nejezdí s hodinkama. Jezdím právě furt, no, jako já jsem vždycky tak to je nepoučitelné, no. To není rady, to není po noci. No. Ale byla blbá náhoda, jako. Okay, ne, ale pak měsíc pravda, na to, jakoby jsem mělo letět do Číny na mistrovství světa, právě v UCI triadu. A já jsem si prostě o to nechtěl přijít, že jo. Já jsem si říkal, hele, a kdybych tam měl být poslední, já prostě chci jet, jako to je taková odměna, jako v listopadu takový prostě i jako zajímavý ve výsledku. Ne výlet, cesta, ale prostě cesta, ne, cesta je to, no. Vždycky prostě mě každý v podstatě jako výlet mimo Evropu baví, že jo, protože to prostě poznáváš úplně jako jiný místa a takhle a jinou, prostě úplně je to tam jiný, všechno kulturu. Takže to ono, takže jsem se to nechtěl nechat ujít, tak jsme to pak, mě jsme dali sádru s fyzioterapeutem, jsme to rozejbávali, z Česka mě volali, jestli teda jako fakt jako chci jet, jestli si jako... Jestli jsou normálně, říkám, no jasně, to bude dobrý, ale samozřejmě jsem si myslel, že jsem dal tu sádru, bude to jako víc v pohodě a bylo to hodně špatný. Ale každý jsem říkal, že to je v klidu právě. Jako. No a naštěstí za ten let se to tak nějak, protože jsem zkusil jít v Česku ještě na kolo a já jsem nemohl ani nadhodit přední kolo, že jo. A teď jako tam sekce, jako výskoky metr a půl a tak dál, no prostě jako psycho, který i kdyby byl v top formě, tak je to těžký.
No a naštěstí se to nějak jako zlepšilo za ten let v tom letadle a přijel jsem tam a docela už jsem to tam jako rozjezdil a nebylo to tak hrozný prostě. No. Okay, takže jsem ten, jako, byl jsem asi nějaký 23. Okay. Z nějakých třeba, nevím, 38 lidí. Hmm. Ale povedlo se mi tam právě dát v těch národech, tak jsem tam trošku dělal takové jako exibičně, jsem si mohl dovolit, že tam byl takový kicker na takovej třeba 2,5 metrovej jako strom prostě. A všichni to jezdili tak jako jiným stylem, nebo si vybrali jako jinou cestu, no a já jsem se jako rozhodl, že se prostě rozjedu, jenom, že na tom rozjezdu byly ještě trámky, takže jsem se musel rozjet, ještě dát bunny hop, jako zase šlapat prostě. A nějak se mi to povedlo tam dát na zadní, a prostě jsem to dal jako takhle a nikdo to jiný nedal, tak jsem měl z toho strašnou radost, že to byl takovej move of the day, jako, že to, že právě potom po té zlomeně, tak to bylo, tak tím jsem si to splnil, že to bylo fajn vlastně. Okay. Ty jsi součástí Českého svazu cyklistiky, nebo jak to funguje a ten zajišťuje prostě start na závodech jako pro tebe, nebo? Jakože jsme tam, no, jakoby trial je pod svazem cyklistiky a... musíš se jako, stejně když chceš jít na svěťák, tak se tam musíš jako přihlásit přes jednoho člověka jako z trialu, který to pak přes svaz jakoby přihlásí tě na ten svěťák, no. Okay. A se vás jako zajišťuje ti cestu a cestování takhle nebo vůbec? Na světový poháry právě že vůbec, to si jako všechno radím ze svýho, ale jediný, co máme hrazený, je to MSN, no. Okay. Jakože. Ale takže musíš si jako, ale musíš zase ale vyjet nominaci jako v Česku, protože je víc lidí, co by chtělo jet, takže pak jedou třeba samoplátci a když o to mají zájem a já proto vlastně musím jako dávám přednost i teďka zase naplno úplně závodům než exhibicím, protože si chci vždycky vyjet tu nominaci na MS. A celkově jsem vlastně zjistil, že vydělat si jako super peníze nějaký třeba je pro mě stejně míň, než jako jet závod a vracet se z toho závodu, kde jsi podal nějaký výkon, máš třeba radost z toho, nebo jsi nasranej, nebo ne, ale já třeba, jako zajímavý je, že i když třeba vyhraju někdy, tak nemusím být třeba spokojený ze sebou. Jasný, no. A já prostě jsem na sebe teď takový přísnej, že mě vadí prostě každá chyba navíc, kterou udělám při tom závodě a mrzí mě to, jakoby, i když jsem třeba první, tak jsou prostě zklamaný, no. Ale jako, že jsem tím chtěl říct, že dám přednost radši tomu závodu než té exhibici kvůli tomu, že prostě ten pocit jsem zjistil, když jedeš z toho závodu a vyhrál a prostě vlastně proto trénuješ, tak je prostě suprovej. A asi mě to jako nikdy neomrzí, tady ten pocit. Víc, prostě je to pro mě víc než ty peníze, no. Jasný, vydělaný. Chápu. Kolik je míst takhle v reprezentaci v triálu? Ty ono. Tím, že je tam jako těch 5 kategorií, jak jsem říkal předtím, jako junior 20, junior 26, jasný. Elite 20, elite 26 a holka. Mm-hmm. Takže 5 lidí, jako by to... Si může vyjet takhle místo na mistrovství může vyjet místo, ale někdy třeba někdy nebyly třeba peníze pro těch 5 lidí, jako. Okay. Takže i jsi jako musel doplácet prostě něco třeba, no. Okay. Jak kdy, no. Jasný, rozumím. Jak jezdíš v obecně na závodech, jaký je tvůj outfit vlastně? Nebo co máš vždycky za boty, začínat jako, prostě? Jo, vždycky jsem jezdil v triku a v kraťasích, ale teďka mám různý dresy, že jo, jakože zrovna jako od Six Series, který mě vždycky udělají, že jim naposílám loga a oni mě udělají prostě nějaký dresy, nebo pak mám svůj dres, jakože, který se dá koupit na e-shopu, jako, kterým jsem taky jako jezdil veškerý závody. A většinou jezdím v kraťasích, ale v takových jako... Bohužel takových, vím, že to nevypadá úplně jako moc dobře, ale takových jako malinko nižších, kratších. Kvůli tomu prostě, abys neměl žádný omezování v tom pohybu, víš, jakože aby ti prostě nic nevadilo, protože potřebuješ v těch skocích jako rychle zohnout tu nohu a jakmile seš trošku jako omezený jako třeba riflama nebo takhle, prostě tak je to jako vadí víc, samozřejmě. Kdybych točil nějaký edit nebo tak v životě bych jako netočil nic z takových kraťasích nebo takhle, takže vždycky rifle. Ale prostě takhle při závodech mě to jako přijde dobrý, ty kraťasy. A máš tretry? Ne. Mám normálně jako obyč boty, jako který vyrábí prostě třeba, tohle jsou zrovna Jitsi, co jsem teďka rozežíval. Já nemám rád tvrdý boty, já mám rád, i když jsem měl třeba kolikrát úplnou díru v podrážce, že jsem fakt jakoby pedál na ponožce úplně. Tak mě ve výsledku se v tom jezdilo daleko líp, protože jsem furt jako měl cit a cítil jsem ten pedál na té noze, než prostě nějaký jako tvrdý boty, kde
prostě nemá... No jasně, tak, taky mi prostě v těch botech nejdřív musím 3 měsíce chodit, abych je rozchodil, a pak teprve v nich můžu začít jezdit. Mám úplně stejně. A pak oni začínají prostě vypadat celkem hnusně na to ježdění, jsou začínají v nich díry, ale to je vlastně to, kdy jsou nejlepší. Jasně, to, kdy jsou nejlepší a člověk to jakoby nechce dát pryč, zároveň trošku vypadá jako vágus, ale přesně prostě nechceš to dát pryč. No. Přesně, a to je úplně přesně, že já jsem loni měl boty, z kterých mě lezla ponožka, úplně jako na asi 4 místech, což vypadalo jako úplně homelessák totální. Jako to bylo fakt škaredý. A už jsem si to jako uvědomoval, ale prosím, mě se v tom jezdilo dobře. A já jsem viděl, že když si koupím nové boty, tak budu jenom 3 měsíce nasraný, že se mě jezdí blbě, trénuje se mě blbě, víš, nebo jako... I když třeba 3 měsíce to. Třeba ne, ale tak někdo třeba i dělal zářezy jako pilníkem tam, kde má ten pedál, jako aby to změklo ta bota prostě a tohle, no. Tak takovýhle věci, já jsem jako nikdy neskoušel, no. No jak to je více do disciplíny, jako tak skejťáci ty to mají, že taky brutálně prostě, že boty si musí jakoby nějak zajet, aby nich mohli vůbec jezdit, tak tam to je úplně extrémní, si myslím, že si prostě do toho brknu a tak. A říkala mi vlastně jedna manažerka jedný výrobce bot, prostě to je jedno, že nějaký jezdci, že proto, aby se ty boty jakoby takhle jako rozjezdil, aby to netrvalo tak dlouho, než jako změknou, takže prý přejiždějí autem. Jo, takhle, jo, ale jako chápu, no, tak jako... Dobrý, takže, dobrý nápad, že, to zkusím. Že to je pak rychlejší. Jezdíš v kokosce nebo jako máš velmu kokosku? Jezdím v kokosce celý život, no. Vždycky se mi to k tomu tak nějak víc hodilo, k tomu trialu. Na mě by zajímalo právě, jestli jako se nějak řeší ten image v tom trialu, protože já jsem se koukal rychle na nějaký závody právě v tom USA trialu a tam lidi jezdí jako ještě v podkolenkách a mají právě ty krátký kraťasy. Jo, oni to nejsou... A nejsem si úplně jistý, jestli to vypadá 100% dobře, tak jestli náhodou by to tomu trialu neprospělo, jako kdyby se to trošku jako začalo nějak bát, nebo jsou tam jako nějaký regule, v čem musíš jet a v čem nemůžeš jet. Oni to nejsou jakoby podkolenky, oni všichni vozí chrániče jako holení. Jo. A jsou to takový jako strašně jako prostě, že tam, že to je takový jako jemný chránič, že to není jako, že to i tak bolí strašně, když se sekneš do holeně, ale malinko ti to jako pomůže, no. Takže všichni jako mají tady tyhle ty chrániče, vypadá to právě pak jak podkolenky. Já celý život jako nejezdím v chráničích na holeně a ani moc v rukavicích jsem nikdy nejezdil, vždycky jsem jako jezdil bez rukavic. Takže to, ale nevím, no, jako, hele, tam je prostě problém, nebo ne problém, ale jako ti lidi prostě neřešijou moc, jako, jak vypadají, spíš jako, aby je neomezovalo žádné oblečení a je to braný jako takový sport, já bych to spíš přirovnal víc k té atletice a k takovýmhle sportu, víš, než k nějakému jako prostě freestyleovému ježdění a tak, no, že to je, samozřejmě, že ti kluci to všechno sledujou, baví je všechny trialisty, baví i kolo a prostě a mají k tomu blízko k těm všem disciplínám, ale jako to prostě je. Je to víc taková atletika. A nezvážeš to ty, že by si byl třeba takhle, že by si jezdil, já nevím, jak bys mohl jezdit v žínách prostě, aby to bylo jako stylový, že by se úplně odlišil prostě, jako ten Sagan, co prostě mezi těma silničářema má najednou prostě ty dlouhý vlasy, nebo ty fousy, něco takového. Ale jo, byli takový lidi, jako byli, že jako jezdil někdo třeba v riflích a takhle, jako, a já jsem určitě taky nějaký závod jel v riflích třeba, ale prostě, nevím, no, jako... Nebo dát si do, třeba taky na tom trailing kole, prostě jak tam není ta sedačka, taky si jakoby to taky by to jako trošku nepřiblížilo, jakoby, mě by pak najednou jsem, bych si to mnohem líp uměl představit, jakoby, co to je za, jakoby, jak těžký to vlastně je ten trial, když by to kolo vypadalo trošku víc jako kolo. No jasně, no. Jakoby, jak takhle to vůbec nevypadá jako kolo, tím pádem, jakoby mi to přijde, jakoby nerozumím tomu, ale kdyby to víc vypadalo jako kolo, bych si měl představit, sakra, tohle nejsem schopný prostě udělat na kole, tím pádem. Já chápu naprosto, no, ale to je prostě... Tak to je zaběhlý jako, teďka. Já jsem se o tom celý život, jakoby jsem to takhle jakoby řešil, že jo, že prostě je to škoda, že třeba na tom není jako sedátko, že to není jako víc, ale jako jasně, že se na tom nesedí. Tak vlastně ten Inspired, nebo jakoby to street trialový kolo, je, vypadá už více jako normální kolo, no jasně, jako, ale přitom vlastně... Taky mimochodem taky je na tom populární, že jo? Jasně. Přitom na tom ale taky jako jenom stojíš, vlastně jasný, vůbec nesedíš. No, o tom to není o funkčnosti. Ale samozřejmě na tom Inspiredu jako nikdy nemůžeš jako vyskočit to, co na trialovém kole. Jo? Víš, no jasně, tam jsou rozdíly strašný. Jako. Samozřejmě jako na něco to může být i lepší, jako by to streetový kolo. A hlavně je to jako pevný, víš, že to trialový kolo je brutálně odlehčený, 7 kilo to má a je to prostě na to, aby, že tam fakt hrajou roli milimetry v těch výskocích, abys prostě vyskočil co nejvíc a přeskočil co nejdál a tak. A v tom streetovém ježdění to vůbec nemusíš řešit, takovýhle věci, víš. Okay, jako, že... okay. Takže trialový kolo je prostě taková Formule 1, prostě zvětší tady to. Je, tak přesně, no. Jako okay, prostě je to takový sport, jako fakt jak ta atletika a trialový kolo je přesně takový, že se jako nemůže úplně jako
může se podobat jakoby na mém kolu, ale ty výkony půjdou dolů. To je jakoby, okay, jako těch jezdců. Jakože to vím na 100%, že, že prostě to, no, bude to těžší to kolo, bude to ta geometrie třeba, bude asi, by mohla být stejná, že jo, vlastně, ale samozřejmě u těch výskoků ty potřebuješ jakoby jako uhnout s tím tělem vlastně vedle toho kola úplně na maximum, víš? A ty, když bys měl jako čím vyšší ram máš, tak tím nemáš jako pak kam uhnout třeba tím zadkem jako mimo to kolo, víš, když někam skáčeš. Takže ono jako skrz ten rozsah pohybu potřebuješ, aby pod tebou vlastně jako bylo co nejnižší to kolo, no. Rozumím. Okay, rozumím. Takže prostě formule. Tak, no. Teďka, kdybychom opustili do závodění, tak ty jsi držitel několika rekordů a jedním z nich je světový rekord pokoření dračí věže v čínském Harbinu, 40 pater, 800 schodů za 31 minut. V čem to spočívalo? Co to je za rekord vůbec? Ale to byla taková jako akce, že nás pozvali do Číny asi 20 prostě nejlepších jako jezdců na světě a my jsme z toho spíš měli takovou jako srandu, že to byl zážitek dobrý a byly tam různý kontesty a zároveň jedna věc z toho byl i tady tenhle jakoby rekord, že prostě jsme skákali, byla tam televize čínská a různý prostě, byla kolem toho nějaký halo, no a spoustu, jako pár kluků se na to třeba i vykašlalo, jakože ve třetím patře prostě si řekli, že mou před sebou dalších, nevím, 35 pater a že na to jako kašlou. Ale já zase jsem takovej, že prostě já jak se do něčeho dám, já jako ne, prostě musím to jako dokončit, takže když jsem byl jako v nějakém třeba desátém patře a zadýchaný a tohle, tak jsem si říkal, ať každý jako, pro ujasní, takže to je prostě nějaká věž, nějaký točitý schody, nebo co tam je za schody? To bylo právě hrozně jako debilní, že to byly strašně jako prudký schody. A byla to jak kdyby, no když by tam byl požár, že jo, tak unikovej takový východ, jako. A ty schody prostě byly takhle prudký a já jsem musel být ještě takhle skrčený. A ty jsi na kole, na triálovém kole na 20 jsem se snažil vyskákat prostě. Až úplně nahoru prostě, no, od spodu, jasně. A já mám strach z výšek a teď ještě, jako když jsem skákal, tak pak v jednom tom patře, třeba 20. bylo prostě úplně otevřený do kořán, že jo, takže jsem skákal, teď tam byla ta výška to, ale jako tak nějak mě to v tom nevadilo. Ale poprvé v životě jsem tam poznal, co to je jako mít trošku jako křeče do ruk, no, že já jsem vždycky s tím neměl problémy, protože jsem jako víc vytrvalostní typ jako na ten trial, ale tady teda, protože jsem to jel i docela dost v tempu právě, protože mě to ani nebavilo to jako prodlužovat a takže jsem to tak jako chytal křeče do ruk, no, ale ten čas byl dobrý, no, protože pak vlastně Číňan, který to vyskákal taky po mně, tak ten měl asi o 15 minut víc, no, takže to bylo jako, to bylo dobrý. To bylo a to je Guinnessův rekord? Nebo Guinnessův ne. Guinnessův, takový jako světový tím, že tam byli pozvaní ti světoví jezdci prostě. Ok. Ale tady ty rekordy, že jo, to je všechno, to si můžeš na vymýšlet rekord, nebo každý to takhle dělá. Právě, ne, já jsem víš, měl, že mě to jakoby právě taky vadí, jakoby, víš, já jsem, to, já jsem měl, jako jsem zjistil, tohle byl dobrý výkon, jako, no, že to bylo v pohodě, jako. Ok. A jako, mě právě zajímalo, jak to jako napadlo, nebo dotěl typ, ale jestli byl takhle organizovaný prostě jakoby čínským svazem cyklistiky, nebo já nevím čím. To je takový jako na oko lidí. Já jsem třeba měl i nápad, že bych třeba vyskákal v Brně jakože nejvyšší budovu Česka jako AZ Tower prostě v nějakým jako dobrým čase, protože to už udělal nějaký Polák a já jsem si říkal, že bych prostě mu ten rekord, takový, že bych to trumfnul a pak jsem právě měl nápad, že bych nahoře po té AZ Tower ještě jako přejel tak po té hraně. Po takovým tom. Jako, že jsem měl nějaký nápad, ale skrz to jenom, že by se to prostě dostalo, nevím, bylo by kolem toho nějaký halo, bodec nakonec na nově a takovýhle volovinky. Jasný. No, ale pak jsem, jako, už jsem to i docela měl jako dost rozběhlý a teď zase, já na to prostě nemám čas, no, tady na ty, jako, vždycky. Ne, jak mi to taky přijde zásadní, se, jako ten mistr UCI trailu mi přijde důležitější, takže ale to souhlasím. Ale tu spíš prostě by mě lákalo třeba dát, víš, jako v Dubaji, jako by nejvyšší budovu světa, víš, tu bys třeba skákal hodinu a půl. Bylo by to jako mega, byl by to i jako mega, si myslím, že jako prostě výkon. Normálně jako výkon, no, jako velký jako. A nebylo by to lehký, na to bych musel jako trénovat jak blázen a i když jako, třeba by to jako šlo i teďka jako takhle z nuly, co tady sedíme, jako to zkusit, no. ale jako už by to fakt nebyla jako vůbec sranda, no. Ale třeba to bych chtěl udělat, ale nemám prostě jako lidi kolem sebe, kteří by mě to domluvili a udělali by z toho nějaký halo, ale z tohohle by třeba šlo udělat, no. Když jsi takhle skákal tu věž, tak prohazoval jsi s nohy, nebo to si neprohazuješ nohy? Ne. Protože jako jezdit s druhým pedálem je docela těžký, jako. Něco málo, jo, ale jako jsou fakt, jako vypadám na tom, jak jako blbě. No já taky, ale zajímalo mě to, jak 30 minut, to už mi přijde jako dlouho, třeba jestli by se to vyplatilo se ho nějak jako naučit, nebo potom třeba hodinu a půl, případně v Dubaji, tak to, jestli tam už by to nepomohlo třeba si prohodit nohy, ale to já nevím.
No jasně. Každopádně, co bylo nejtěžší na tom vyskákat tu věž takhle, byly to teda ty křeče, jestli tomu správně rozumím. Jako jo, ale nebylo to jako nic hroznýho, ale já, jako bylo to spíš tím, že jsem to jel fakt v docela solidním tempu, jako já jsem se vůbec nezastavoval prostě. Ale to no, jako mě by to lákalo i tady takovýhle jako věci, ale prostě to no, prostě by to chtělo dát tu, aby to bylo něco pořádného, no. Takže jako já mám v hlavě miliony jako projektů, nápadů a toho, ale však to znáš. Takže pro lidi, co poslouchají, tak tady je spousta nápadů, který Vašek je schopný zrealizovat, takže pokud byste neměli do čeho píchnout, tak si můžete mu zavolat a on vám nějaký nápad přesně. Třeba navrhne. Pak no, spíš aby to někdo podpořil, no, ten nápad, takhle rozumím, jsme to mysleli. No. Pak jsem se ještě dočetl, že drží český rekord v 35 otočkách na kole o 180 stupňů za minutu. Kolik je světový rekord? Já nevím, vůbec to není ani v tom rekordu, to je zase jakoby klasicky v Pelhřimově, jak jsou ty české rekordy. Tak my jsme tam měli exhibici a já jsem si vymyslel v tu chvíli rekord, který prostě jsem vlastně nastavil, jakoby takovou letku. Možná, ale ne, myslím, že to vlastně někdo dělal přede mnou, ale nevím už kdo. Ale to taky jakoby není úplně jako špatný výkon těch 35 otoček, protože si pamatuju, že jako mě se z toho tak motala hlava, že já už jsem padal, že jo. A nemůžu na druhou stranu potom? No, asi bys mohl, ale ono by tě to zpomalilo, jakoby změnit tu najednou jako tohle. Takže si pamatuju jenom, že mě jako fakt bylo z toho normálně špatně, jako, že jsem, a jak vlastně to i dost o balancu, jako o rovnováze, tak vlastně najednou ta rovnováha byla úplně špatná a furt jsem jenom sekal o točky, protože to bylo jako na těch, na paletách, že tedy bys jako skočil třeba předním kolem mimo, tak bys jako... To jsem se právě chtěl zeptat, jakoby, jak jsi kontroloval, aby to bylo vždycky 180 a ne míň nebo víc. Tak jo. Možná to bylo míň třeba, víš, párkrát. Jo, no, ale jako, že paleta je celkem pevný bod. No. Takže na paletě to bylo takhle. No. A proč to neskočil víckrát, co člověku začne odcházet takhle u toho? Nebo je mu blbě a nestíhá už prostě tak rychle skákat? Jo, no, já jako ono to vychází v podstatě jedna otočka za dvě vteřiny, minus, no, tak jako ono to pak ve výsledku, jako jo, a to byla taky jako takový sranda rekord, to jsou jenom takový. Já nevím, kolik bych dal za minutu 380. Ne, to ne. Tak 4, dobře. Jako moc ne. No, tak to je spíš taká sranda, ale jako mě by zajímalo, kdybych to zkusil třeba znova, víš, jak by to bylo, ale nevím, jestli bych jich dal jako tolik. A nemůžeš jako... to udělat, udělat to nějakého Guinnessa, to není tak těžký, ne, to jim zavoláš, napíšeš, on ti dá nějaký trošku noty a... Právě, ale jako nevím. A to nic nestojí, ne? Jako a můžeš mít ten diplom takhle. No, to a právě k čemu, no. Jako víš, mi přijde, že to může udělat každý. Jako, doma si ale, pověsit v kuchyni. Jako já bych si rád udělal třeba nějaký Guinnessův rekord. Ale nějaký, z kterého já bych sám měl radost, okay. A který bych prostě věděl, že fakt jako to třeba nikdo skoro na světě nepřekoná, víš, rozumím. Že takhle by mě to naplňovalo, ale vymyslet si nějaký svůj rekord mě přijde trapný, no, ale dělají to lidi, no, já vím. Rozumím, házení hopíkem prostě, no. rozumím. Takže jasný. Tak, no. Dobře, tak jo, tak teďka YouTube vaše YouTube. Kolář, přes 4 tisíc odběratelů. Jak moc velká část té práce to je, takhle vlastně YouTube? Kolik ti to zabere času, takhle? Bere to hodně času a snažím se to právě... Občas, jako kdyby ty lidi věděli, jako, co to obnáší, tak by asi koukali a... Já většinou, když to video dělám, tak se nad tím dost sám jako sekám, že nad tím možná až moc přemýšlím. Místo, abych tam naházel pár závěrů za sebe a víc se s tím jako neštval, tak někdy nad tím až moc nad každým střihem přemýšlím a nejde mě to moc od ruky, víš. Takže někdy se mně stává třeba, že stříhám i do... Prostě párkrát jsem takhle stříhal třeba do půl páté do rána, jako, že jak takový, tak se do toho sekneš a nechceš od toho odejít. A nebo že třeba napíšeš den předtím, že vyjde nový video a pak vlastně to trvá daleko, třeba 4 hodiny díl, než jsi myslel, jako víš, to se mi stává taky dost často. Ale... No, kolik videí týdně takhle vydáváš? Ale jedno týdně se snažím, ale občas to nevyjde. Jako. A i to je dost, ono se to nezdá, ale je to fakt hodně. Jako. Ale nemám asi na to úplně... Jako kdyby prostě to člověk měl kameramana k sobě, tak by určitě šlo jako nad tím máknout víc, ale asi není to jakoby zas věc, která by mě úplně tak naplňovala. Okay. Je to prostě jedna z 30 věcí, co prostě jako momentálně dělám, že jo, takže prostě... A co člověk tak trošku musí dělat, když je jakoby takový právě, no. Jakože, ale jako na jednu stranu má to své výhody, mám se spoustu věcí radost, na druhou stranu mě mrzí, kam, jak je ta doba prostě internetová, jako samozřejmě, no, že... Vlastně, jak kdyby mě mrzelo to, že člověk dokázal věci na světové úrovni, musel proto dřít jak blázen, nikdo ho neznal, teď tady uděláš pár videí, najednou tě poznávají lidi na ulici v různých městech jako děcka a takhle, že jo, je to fajn,
ale radši bych si to představil, kdyby to bylo za ty výkony, které jsem já dosáhl ve, jako ve své kariéře, než za to, že dělám jako YouTube videa. Ale chápu, jakoby, že to takhle funguje, jakoby ta doba, no. Že dává to smysl, jako když to lidi baví, tě třeba sledovat nějaký, tak prostě je to fajn a já jsem za to jako vděčnej. Ok, ok. 4 tisíc, to už je docela dost. Jak moc velká část příjmu to je vlastně ty YouTube peníze tady, tak nějak odhadem, když nějak jako naznačit, kolik to takhle bývá, když jako jedno video teď nějak, že 40 videa měsíčně, máš 3-4 tisíc lidí, kolik to tak jako, ale tak kolik to hodí normálně? 300 tisíc měsíčně mi to hodí něco takového. 300 tisíc no. V eurech. No, hlavně v eurech, hlavně. Dobrý, ne, ne to, to klidně můžu říct, jako právě, když se nad tím zamyslím, že třeba pro nějaký video vemeš auto a někam jedeš, tak vlastně jako když bys vyšel jako šul nul, tak bys vlastně byl úplně jako spokojený, okay, ale ono většinou to tak jako není, no. Takže jsou nějaký stovky takže, prostě z videa ve finále. Tak no, ne? Samozřejmě kdyby tam byly větší views, tak by to bylo fajn, ale jako stejně do teďka je to taková věda, jako že nevíš, co, jaký video se může chytnout a jaký ne, no. Na to, na to jsem taky chtěl zeptat, ale je to jako zajímavý, no. Myslím, že to má jako nějaký strop, tady třeba i ty zvědnutí, tak jako by děláš videa, co jsou prostě tak jako jsou vůbec cílený na jakoby bajkovou komunitu. No to je jedno, každopádně jako jsou česky mluvený, nebojíš se třeba, že to má, nebo ne, nebojíš, jako prostě má to strop, nemá to nahoru strop, jakoby, že to prostě nebude mít nikdy víc než jakoby těch jako 20 tisíc dní, 50 tisíc, co prostě tak tam člověk. Určitě mě jako přijde i to, že dřív vlastně, když s tím člověk tak nějak jako začínal, tak vlastně toho ještě nebylo tolik. Dneska mi přijde, že už to dělá víc a víc lidí a lidi se na to zvykli a navíc mě přijde, že nezajímá moc ani jako ježdění v těch videích, že jo, bohužel. Že vlastně ani nedovedou moc lidi ocenit jako, co je doopravdy těžký a co není. Je to o tom, jak ty si to umíš třeba v tom videu prodat sám a takhle. A no tak to dneska to chtěl, je, prostě všichni mají ten telefon a všichni chtějí, aby na tom něco běželo, to zase je taky v pohodě. Jasně prostě, no, že mě jako víš, že mě vždycky překvapí to, jakože a je to úplná klasika, že když jako uděláš nějaký video, který si myslíš, že je fakt dobrý, dáš si s tím strašně moc práce a nic, že? Ale prostě pak uděláš něco, co třeba je spontánní a je to strašně rychle udělaný a je to úplně jako z mé strany jako, nevím, asi jako nudnější třeba. Ale a to se třeba chytne, no. Takže jakoby je to přesně naopak, taky, naopak jak si to člověk vždycky jako dopředu myslí třeba, no. Na to jsem tady právě měl takovou otázku, jestli jsi schopný jakoby dopředu odhadnout, co prostě bude virál a co ne, takže je, dobrá otázka. Je to náhodný? Je to náhodný. Je to náhodný, no. Jako je to náhodný, já nevím, no. Jako dá se tomu trošku jít naproti, si myslím. A čím se tomu dá jít naproti? Asi nějakou úplnou chujovinu, prostě totální, no. Jako, nebo clickbaity prostě nějaký. No, ani, já nevím, já si myslím, že jako clickbait asi to může hrát nějakou roli, ale spíš asi jako to, co se v tom videu odehrává, no, ale jako asi kdybys, nevím, kdo tady dělal, kdybys Trihunter Store, jestli to jsem teda dělal, Trihunter, že musíš vydávat. Kdybys dělal jako nějakou ilegální, jako trošku činnost, že jo, nějakou jako s kolem spojenou, tak asi to třeba bude víc lidí jako bavit, no, že to je něco prostě, co tady ještě nebylo, a nevím, kdybys třeba jezdil po D1 tam zpátky a čekal, kdy tě srazí auto, nebo víš, nějakou takovou úplnou kravinu, tak si myslím, věřím, že by se to chytlo, víš. To je pravda. Jako víš, že? Ale ty frčí různě jako ty. Natočit rovnou. Ne, ani náhodou. Já si dělám srandu, ale, jako, ale je to pravda, no. Se frčí říkat takový ty různý proskoumávačky prostě opuštěných objektů, kam se jakoby nesmí, že jo, takový to je pravda, no, tady ty lehce. Nevím, ale teček jakoby jako dost rychle může být tak trošku zadebila, no. No, jasně, no. Ale je to prostě, mě teda jako osobně, já určitě mám taky nějaký videa, kde je to takový jako na hraně, ale mě jako od malička máš, bavilo. Který, počkej. Ne, jako na hraně, myslím, že to je takový třeba možná něco stupidnějšího třeba, ale mě jako baví vyloženě od mala jako zkoušet, jak prostě celý život na tom kole jezdím, tak mě vlastně baví zkoušet na těch různých jako věcech v úplný voloviny třeba, okay, co je vlastně možný udělat na tomhle, co je možný naskládat se, co je možný na tom, bez brzd, víš, a mě vždycky jako bavilo experimentovat hrozně. Okay. Takže v podstatě jakoby i v těch videích mě občas některé video fakt baví, i když to může být blbost, že si vyzkouším něco, co bych si nikdy v životě neskusil, jako víš. Rozumím. Takže jako to mě docela i jako naplňuje, no, občas. Jak je mluvení na kameru? Jak jsi zlepšoval mluvení na kameru? Chodil jsi na kurzy nebo jak to děláš? Tak s tím bojujeme všichni, takže mě jenom zajímalo, jaký byl tvůj vývoj mluvení do mikrofonu a na kameru. Hele, nevím, no, jako tehdy, když jsem byl úplně malý a šel jsem na nějaké vyhlášení a měl jsem tam něco říct do mikrofonu, tak jsem se vždycky hrozně styděl. Tehdy si úplně pamatuju, když byl přebor Moravy ještě, jakože ani nebylo mistrovství republiky, jak ten triál dělalo mraka lidí prostě dřív v Česku,
tak jsem byl právě na přeboru Moravy a on se mě zeptal jako odkud jsou, že jo, a já z Moravy, že jo, a ne jako z Blanska, víš, a úplně mě to šrotovalo, co mám říct, jak jsem byl malý, jak jsem nevěděl, všichni se začali smát, já jsem úplně zčervenal a právě a od té doby jsem se bál, to je hrozný, to pak si člověk nese takhle, to, bál to cokoliv říct do mikrofonu, víš, to jsou hrozný, ale... ty lidi se vysmívají takhle lidem. Přesně, a pak, to, no. Pak jim kazej moderatorský kariéry. No, ale jako teďka třeba skrz ty exibice a tak, když si to sám moderuješ, tak mě docela jako to začalo i bavit. A úplně vím, když jdu nějakou exibici a lidi se chytají a smějou se hlavně třeba nějakým vtipkům, tak já mám z toho hrozně dobrý pocit a baví mě to. A vím, že mě ta exibice jako vyšla třeba a někdy prostě vím, že když je to nějaká firemní akce nebo tak a třeba moc se jako nechytnou ti lidi, tak vlastně si říkám, nebyli tak splněno jako práce, ale jako ne, ale jsou z toho zklamaný, že jako, že to, že mě baví u toho s nějaký vtipky dělat, no, teďka jako. To nejsi vtipy doma, nebo jo, vymýšlím si něco dopředu, fakt, jako jo. Fakt, že jo, no, a jako, ale stejně to jako spontánně vždycky jako nějak jako, tak jak jasný, to vyjde a hlavně si nespomeneš ani na všechny jako během toho, co prostě tohle. Něco jsem mi jako obkoukal úplně něco maličko z jiných jako branží než vůbec škola. No jasný, ale přijde mně, že na té exhibici zase, jakoby není to tolik, jak kdyby jde o to víc ty lidi jako pobavit a rozesmát, si myslím, že to je nejvíc, než prostě, že jako ježdění je zas v tomhle až trošku jako druhořadý občas. Jasně, show prostě jasně, cirkus. Jasně, cirkus, jasně. No. Že jako když se směju, když vidím já nějaké představení a směju se u toho, tak mě to vlastně strašně baví, jako. A když jako vidím něco a řeknu si u toho wow, jakože respekt, tak vlastně mě to možná nebaví tolik, jak když někdo rozesměje, jako. Ale to jsem hodně odbočil, ale ne, s tím... Ne, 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 to jsme tady asi mohli odbočovat, kam chceme. Ne, taky tak vnímám, tím... že asi u těch show je jakoby ten, to ježdění spíš tak jako nástroj toho pobavení, než jakoby toho, kvůli čemu se tam jakoby přišel. Jo, jako... Tak, je tak to něco. Tak, no. Takže počkejte, a tak mi dej mi nějaký tipy, kde si hledáš tipy, máš nějaký jako oblíbený prostě... Mě baví třeba jako... Komedianty na YouTube, nebo... Teď jsem právě viděl zase jako... Na jedné akci jako Rýši Nedvěda, toho trapnokouzelníka. A tehdy, když jsem ho viděl jako... Neznamená, ale píšu si za uši. Ale když jsem ho viděl vlastně v Československu Madalens, tak jsem si to pouštěl úplně hodněkrát. Prostě mě baví jako trapnosranda prostě, okay. Víš, jako kolikrát. Takže jako, okay. Takže jako hodně lidem to třeba ani nemusí dojít a přijde jim to úplná jako blbost. Ale já v tom vidím nějaké asi jako věci, tak nějak a baví mě to prostě. Rýša Nedvěd, jo? Nebo... Rýša Nedvěd, okay, no. Já se jako, vyhledám teda. Takový trapnokouzelník a baví mě, no. Okay, okay. Tak jo, tak já ti napisím pak moje ještě teda, a to potom asi zajímavé. No, ale s tím mluvením jenom teda na tu kameru, jako při vlogách a tak, tak občas je jako super, když je to jako spontánní a tohle, ale někdy mám nejhorší, když mám v hlavě věci, které já tam chci říct a pak prostě mluvím a vlastně nepodaří se, a furt bych jako mluvil dál a dál a říkám si, proč já už jsem to dávno neukončil, jako víš, že nestává to se ti to nikdy, že jako... Furt přidáváš další slovo a další a pak už vlastně ani nevím. No ne, stává se mi takový to jako, že jo, že máš ten seznam v hlavě věcí, který chceš říct a víc přemýšlíš nad tím seznamem těch věcí, než nad tím, co říkáš, tím pádem nejsi prostě schopný říct tu věc, to, kterou prostě máš říct. Ten přesně point, to jako. Jsem chtěl říct. No. A furt přemýšlím, potom musím říct tohleto, ale ještě jsem tak ani tady tohleto, tím pádem to jako zmrví člověk. Tak to je jedna věc. Tak to je jedna věc. A někdy mě to dost trvá právě. No, jako... no. Pak další věc je, že člověk se jakoby snaží jako vypadat jako, že není úplný bez mozek, úplně výmaz prostě, že jako bude mluvit nějak jakoby, jako nějak jako dobře, že bude mluvit. A to tím pádem mu to vlastně tak jakoby zhorší ten projev, protože prostě pak nad tím moc nad tím přemýšlí prostě. No a pak to jsou většinou takový, že se stydím mluvit na kameru takhle, když třeba sám držím a vím, že vždycky, právě teďka jsem říkal, jako dva závody, mám z toho dělat vlog, jako a pak jsem říkal, tyjo, sakra, zase tam budu, jako člověk má v hlavě ten scénář prostě a pak musí mi tak potřebně něco namluvit a teďka já se stydím prostě před lidma to tam někde natáčet. Chápu, jako já taky. Tady budu hledat prostě místo někde za rohem, budu tady chodit prostě. To nedám normálně. Takže jakoby tohle jsou takový největší struggle, jakoby mluvení na kameru, co jsem tak jako... Na karmeru. Na karmeru, co tak jako jsem vnímal, no. Takže, ale hádáme to asi dost podobný, no. Kámo, prostě. Jako chápu úplně přesně, jak to říkáš, ale když jsi třeba vevít, jako prostě s někým v tom jako videu, tak ti to třeba nevadí tolik, ale když jsi sám někde mezi lidma, tak to mi taky jako je nepříjemný, jako nebo prostě stoupnout si tady na náměstí a mluvit prostě víš jako na kameru a lidi na tebe čumí, že jo, co děláš, tak to je mě strašně nepříjemný a trapný, jak smí. Ale zlepšuje a... se to, zlepšuje se, že jakoby dřív to bylo úplně jakoby vloger, úplně trapný člověk jasně, prostě jasně. Takhle a teď už se mi dáte přijatelný skrz to, jak to dělá hrozně moc lidí. Určitě jo, no. Ale pak vždycky jako čekám, já vždycky úplně nervím, kámo, někdy u těch videí jako skrz toho, že prostě
začneš, chceš něco namluvit. Teď se ti to nedaří jakoby říct tak, jak ty chceš. Do toho prostě pak jede vlak, pak jede zas auto, skrz zvuk, pak zas jdou lidi, pak prostě chci natočit a pak třeba už vím, že v pět chci jít na kolo jako fakt trénovat seriózně. A pak potkám někoho známého, třeba jo, když točím v Lansku, ten se se mnou zakecá třeba na 15 minut. Já u toho jako úplně vždycky říkám, ty vole, už běž pryč, prosím, jako, a teď ho nemůžu jako, nemůžu. Takže všichni z Blanska už nikdy prostě nechoďte za vašeho, když ale ne, víš, jako, že prostě máš nějaký jako časový harmonogram jako v hlavě a chceš stihnout třeba ještě posilku nebo něco, nebo cokoliv prostě. Já vím, a teď, taková blbost teď, a takový, nebo a takový práce jo, vlastně. Jo, ne, takový takže, práce a přitom taková blbost. Jo, tak, no. Tak se říká. Takže jasně. To, no, takže někdy prostě. Takže mluvení na kameru prostě. Mluvení na kameru, prostě, no. Není to jednoduchý. Není. Je to disciplína sama pro sebe. Nezvažoval jsi, že by si dělal jednoduchý, jako to je. Nezvažoval jsi, že by si dělal nějaký kurzy někdy mluvení nebo něco takového? Já jsem to zvažoval třeba, no, nebo jako jsem říkal, teda nikdy ne nějak daleko, abych se podíval na internet vůbec, jestli takového něco je tady někde poblíž třeba nebo tak, ale jakoby, ale jako si myslím, když nevím, jestli ho člověka někam může posunout nebo ne. Asi může, no, ale já nevím, no. Ne. Asi jako by se mě nechtělo prostě. Okay, rozumím. Já celkově jsem neměl školu moc jako v oblivě a. Okay. To není škola, to něco asi. No nevím, jasně, ale, no, ale no. Nevím. Asi nevím, ne. Prostě, dobrý, budeš ten prostě přirozený, tak jak to, tak jaký to Vašek má, takový to bude mít prostě. Spíš tak jako, pořádku taky. Spíš prostě, jako je to, super by bylo, kdyby prostě člověk měl takový zhlídnutí, že by se tím fakt mohl jako trošku živit, jako víc. A věnovat se tomu víc, víš, jako. Jenomže takhle prostě děláš všechno a není na to prostě jako tolik času, no. Rozumím, jako, že bys mohl i třeba víc do toho investovat peněz, jako do těch nápadů, víš, jakože mohl bys víc, protože bys věděl, že si to třeba vrátí a takhle, no. Takhle jako je to takový složitější, no, trošku. A, takže vlastně spíš jako jsem tím chtěl říct, že točím tam, kde já zrovna jsem. Takže já nevím, já mám, jako víš, že prostě mám cestu na závody do Prahy, pak tady třeba zůstanu o den díl a natočím si tady video. Mám cestu tam, víš, zůstanu tam třeba o chvíli díl a něco tam třeba natočím, víš, a tak jako prostě postupně, že neplánuju moc, jako, že bych kvůli videu přesně jel natočit něco tam, jako, nebo mám nějaké věci v hlavě a zrovna, když jedu někde poblíž, tak si tam jako odbočím, víš, a tak, no. Jo, spíš dokumentace, než prostě, že by jakoby cíleně se natáčel film. Já jsem točil teda na tom mistrovství republiky, jak jsme se teda bavili o tom natáčení při závodech, tak to jako, mě strašně vadí to, že já se chci soustředit na ten závod, ale vlastně zároveň bych z toho jako chtěl udělat to video, jenomže sám víš prostě, jak je to složitý, já si totiž v hlavě přemýšlím, já nedokážu točit jenom tak něco, já už v hlavě musím mít vymyšlený, jak vlastně to video bude vypadat, nebo většinou jako víš, že prostě jak to půjde třeba postupně. A to je věc, jako na která že jako by se pak vlastně víc soustředím na to video, no než pomalé na ten závod, jako víš, asi, že prostě asi. Je to takový, a pak kdybych udělal chybu. No, to disciplína sama pro sebe prostě, no. Jasně, práce, no. Jasně. Rozumím. Jako nemyslím si, že při těch závodech, jako když k tomu chceš trošku jako tomu dát nějaké právě mluvení do toho, ukázat lidem, já nevím, kudy jedeš, tohle, pak ještě mluvit během toho závodu třeba, tak tě to jako mega rozpitluje, že jo. Ale jako zase to je aspoň takový, jako věřím, že to je jako zajímavý, no. Okay. Tak jo, tak já bych se teďka přesunul k tvým partnerům, ty jezdíš za SIG, za merch Fabia Vidmera. Jak tě vlastně oslovili, nebo jak vznikla tady ta spolupráce? Já myslím, že dneska už to ani není možná jakoby moc jeho merch, nebo možná furt, jako jo, ale už je to vyloženě fakt značka oblečení, že má fakt jakoby toho hodně, teďka jak byl zraněný, tak dost jakoby dvakrát po sobě, tak si myslím, že do toho jako poctivě šlapal. A každý měsíc je prostě nový drop jako věcí, jako v různých designech a tak. A přidává čím dál víc a víc věcí, takže jako líbí se mi toto oblečení. A vlastně jako by s Fabiem se známe od toho, co byl tady vlastně na Dressler Campu, jako by trialovým. Tak vlastně tam byly různý kontesty, street trial kontest. Počkej, on tady vyučoval, prostě. Nebo co? Ne, jako by přijel prostě jako kemper, tehdy, jo, ale jako vůbec ne, že by byl pozvaný. Jako prostě z Rakouska i s tím Gabrielem Vibmerem vlastně, jako by tady byl někdy jako s bratrancem. A to už jel někdy dávno teda, je to dost dávno, no. A on jako už uměl třeba tailwhip, uměl salto, ale jako neuměl skoro třeba skákat po zadním, jako. Prostě technický věci a trialový, jako to byl úplně jako, to bylo horší. No a pak tehdy byla nějaká soutěž, jako tehdy to bylo vlastně Get Creative, to vymysleli Angláni. A já jsem se toho zúčastnil taky a Fabio to vyhrál, já jsem byl druhej právě. No a tam už byl nějaký větší. A tam tehdy jako on udělal takový jakoby videjko a pak už udělal jakoby první edit, který se mu strašně chytl na YouTube. Okay. A začali dělat vlastně vlogy, tehdy jakoby ty Six Series vlogy s tím Eliasem.
No a nějak se to začalo brutálně chytat, že jo, začal mu ten kanál stoupat prostě a pak už jel edit za editem, jakoby peckový edity. A on tady byl víckrát v tom Česku, jakože jsme společně jezdili a on tehdy vlastně jako to, že to cenil, protože třeba ten street trialový kontest, i když jsem to jel na trialovém kole a neměl jsem ještě inspert, tak Fabio byl třeba pátý, ty jsi byl první, víš, a takhle, a pak se jel four cross trial, to zase bylo docela, to byla třeba super disciplína, jakoby jedou čtyři zároveň a na rychlost a mě vždycky bavilo jezdit hrozně jako speed triali a rychle, prostě i teďka je to moje silná stránka, že umím jako jezdit jako rychle přes překážky. A pak ti Fabio nabídnul, ať vozíš jeho merch teda nějaký, a nějaký fázi. Pak měli exhibici, jako byl tam i Danny McCaskill vlastně na Dresser Campu. A vesměs jako ti kluci, což já jsem třeba nevěděl, tě znali už jako dřív, jako by víš, že prostě měl jsi nějaký jako jméno takhle v té komunitě, nebo máš samozřejmě jako v trialové, tak oni už tě jako znali. A tam jsme prostě společně jezdili, strávili jsme tam prostě x dní prostě ježdění společného a pak oni tady měli tu exhibici Drop and Roll v Novém Městě na Svěťáku, nebo na mistrovství světa to bylo zrovna, myslím. A já jsem tam přijel tehdy a stojím jako ve frontě na podpis, že jo, a říkám čau a tohle a Dani hned jako první si řekl, tyjo čau, že proč jsi nevzal kolo, však jsi mohl jezdit tu show s nama. Aha. A já bych se úplně, ty vole, tak to by byl prostě takový jako před českým publikem zrovna jako super věc a ve výsledku bys tam kromě salta dělal jakoby jako stejný podobný věci, víš, jakože, takže to byla jako škoda, to mě mrzelo a potom oni tam jeli do Prahy na další tři dny, takže já jsem pak jel za něma a jezdili jsme vlastně na streetu tady tři dny a večer parties a tohle a bylo to super a já jsem pak musel už odjet domů, protože jsem jako organizoval nějaký závody. Ale byl jsem rád, že už jsem měl doma, já už jsem byl z toho úplně jako taky unavený. A bylo to super, jako, no a tehdy mě Fabio právě dal na sebe číslo a říkal mě prostě, hele, moc rád prostě budu, kdybys někdy dojel a můžeme zajezdit a tohle a protože jako, no, takže takhle to vzniklo a já jsem pak byl v Innsbrucku někdy po závodech po Svěťáku v Salzburku, tak jsme se tam sešli a nějak jsme spolu dali nějakou session. A tak jsme se jako nějak prostě z toho vzniklo to, že jsem začal jezdit za Six Series spíš tak jako kamarádský. Okay, je to takový celý ta crew, jakoby, co tam jako většina těch jezdců je, tak je to taková fajn jako Six Series rodinka, tak je to takový fajn. Okay. Jaký jsou Six Series večírky u Fabia doma v Innsbrucku? Ale bylo to super, no, tehdy, jako já jsem vlastně byl rád i, co se tam pije? No, on tam do nás nalýval... Jo, já nevím, co to bylo, to byla taková třeba peppermintská, taková jako něco jak zelená, ale nebyla to, jako nebylo to zelený, ale bylo to docela dobrý, jako bylo to a teď jsem teda, jako musím říct, jak trénuju, tak jsem úplně omezil takhle party a pivo a alkohol a tohle, takže jako fakt makám, ale loni jsem trénoval hodně, ale občas jsem si dopřel, takže jako ta party byla úplně jako dobrá, no, bylo to super. Ale ten pojezd druhý den, jako já když jsem dělal z tohoto YouTube video, tak tam to bylo vlastně, že byl pojezd a pak jsme šli k Fabiovi jako na Six Series party prostě k němu domů na grilovačku. No ale ono to bylo naopak, že jo, samozřejmě ve videu to bylo takhle, ale jako doopravdy to bylo, že jsme měli tu party a pak byl ten pojezd a nevím, jsme spali dvě hodiny a pak ty výkony nebyly úplně moc dobrý na tom kole, no, takže všichni jsme tam tak nějak se... Bylo vedro jak blázen ještě ten druhý den, tak to ono. Ale jo, dobrý to bylo. Nice. No tak jo, tak teď už mě jenom zajímá, jaký máš plány na letošek. Takže teďka mi řekni, takže kdy máš závody, jaký máš závody příští týden, pak za 14 dní, pak za 3 týdny. Ale teďka právě zrovna závody... Co jsou vrcholy teda... Jasně. Závody zrovna nemám příští týden, konečně, teda jako jednou taky, jeden víkend, jako, že jsem chtěl říct, že volnej, ale otvírám nějaký pump track, kde si až za Českýma Budějovicama a mám tam dělat program na celý den, takže... A v tom týdnu mám exibice další, takže jak jsem říkal, super, ale prostě práce normální. Busy, jasně. A do toho pak nějaký svoje projektíky a to. No a potom mě čeká vlastně už teďka za měsíc to mistrovství světa v tom bike trialu, no. Tak takže ve Španělsku, no. Okay, a kde ve Španělsku? Jmenuje se to Reynosa, to město, já jsem tam byl xkrát, je to u Santanderu, víš, nahoře, jako Bilbao, Santander a tohle. A jsem na to zvědavý, no, jak to dopadne, těším se moc, no, bude to vlastně dvou závod, jak kdyby, myslím, že čtvrtek, sobota, takže snad to bude jako dobrý. A Abu Dhabi je potom kdy? Abu Dhabi pak je v listopadu,
A pak tam bude ještě v Dánsku svěťák a pak ještě tady závody u nás nějaký. Hmm. A teďka byla třeba C1 v Americe, ten Bentonville, jestli možná on tam jde i nějaký, jako dirty jsou tam a takový, jako nějaký Bentonville Bike Fest, něco takového. Možná to znám. Nevědám, nevím, to možný. A tak jsem tam právě přemýšlel, že bych tam jel, jenomže jsem tady měl prostě dost exhibic teďka, takže by to byla jako škoda. Ale samozřejmě bych si všechno musel hradit sám, takže by to vyšlo i na nějaké jako peníze, ale tak jako v Americe jsem právě nikdy v životě nebyl. Byl jsem třeba 8krát v Japonsku, asi 7krát v Číně, prostě v Singapuru a tady v těchto státech. Ale prostě nikdy jsem nebyl právě v Americe, takže jsem si říkal, že jestli to bude třeba příští rok, tak by bylo fajn si to si udělat takovej i výletík, jakože závod a pak tam třeba zůstat týden, víš, a Ameriku omrknout. A omrknout Ameriku. Jasný. Takže tak, no, tak takže plány jsou velký a nějaký edit bych chtěl stihnout taky letos ještě, no. Ok, ok. Takže uvidíme. No tak super, ty Vašku, tak dík moc za rozhovor, ty, tohle bylo skvělý. Já tobě, Teo, děkuju taky. Tak jít, budu ti držet palce každopádně a snad se vidíme někde na kole, na nějakým durku. Je z nás vidět únava, pěkná, že jsme takový jako ze života. Ne, ze života ne, tak dneska prší, tady je bouřka, to je dusno, tak to, ale ne, v pohodě, jsme v pohodě. Makáme, jezdíme, jsme dobří, kámo. Musím se pochválit, taky dávej. Čus. Taky díky, čau.